Dnešní zápas se mi nehodnotí moc veselé, ale popravdě musím říct, že jsme dneska zcela objektivně tahali za kratší konec a našeho pohledu si myslím, že ten zápas rozhodlo těch prvních 10 minut. Tam jsme měli 3 obrovské šance, které jsme neproměnili. A pak už jsme prostě, ať budu říkat cokoliv, tak zcela objektivně jsme nehráli dobrý zápas, takže taková je dneska realita, musíme se vzchopit, protože nás příští víkend čeká další důležitý zápas a poučit se dneska z toho zápasu. Dobrý den, Kamile, Vojtěch Šilhan, Český rozhlas. Trenér Kováč mluvil o tom, že rozdílovým faktorem, tím hlavním v dnešním utkání, byla agresivita. Cítil jste to třeba i stejně, případně potom pod otázka taková, co se dá změnit během zápasu, když třeba cítíte, že ta agresivita schází, vy jste takových utkání určitě odehrál fůru, jestli jde šířit třeba na své spoluhráče nějak to přenést? Tohle jsou věci, které si člověk musí prožít na tom hřišti. Strašně těžko se to učí jináč. A my máme velmi mladé mužstvo, kde vlastně jenom já s Pavlem Černým jsme staršího data narození a nevím, jak to mám říct, ne úplně negativně, ale ten terén tady moc fotbalu nenahrává, to jste asi všichni viděli a Bohemka to má na tom postavené a zcela zaslouženě ten zápas zvládla a oni hrají velmi nepříjemně, kdy jednoduše to prostě kopou nahoru a tam mají rychlé kluky, kteří se s tím dokážou poprat a v tom prostě byli dneska lepší, v těch odražených druhých balonech a trenér Kováč to určitě vystihl správně, my jsme to cítili, ale dneska prostě se nám v tom průběhu nepovedlo na to zareagovat. I když si myslím, že jsme přišli pak do druhého poločasu velmi dobře a vlastně Bohemka byla po 15 minutách poprvé na naší polovině a hned nám dali gol na 2-0 a to si myslím, že nás úplně dneska zlomilo. Takže nic, hlavu nahoru jedeme dál, protože hrajeme prostě o záchranu, to je fakt a pro nás všechny ty utkání jsou jak fyzicky, tak hlavně psychicky velmi náročný, to si asi dokážete představit a prohry k fotbalu patří, akorát my to musíme uchopit správně dneska. Když jste hráli jako poslední v kole a věděli jste všechny ostatní výsledky, neovlivnilo vás třeba, že jste věděli, jak dopadly Teplice s Brnem, nebo i trenér říkal, že se to řešili v kabině před zápasem? Jelikož jak říkáte, jsme hráli poslední, tak samozřejmě ty výsledky člověk vnímá. To k tomu patří a my prostě musíme dělat sami body, protože jsme do té jarní části šli ve velmi složité situaci. Povedlo se nám udělat docela dost bodů a my v tom musíme pokračovat. Já si naivní si myslet, že budeme zvládat úplně každý zápas, ale když se prostě stane takový zápas jako dneska, tak to uchopit správně, abychom zvládli ten další následující zápas, protože všechny ty zápasy jsou za 3 body a každé ty 3 body jsou velmi důležité a myslím si tím, jak se ta tabulka vyvíjí, tak že to bude až do posledního kola hodně zamotaný.